Rudy Ježova do Žádovic chodníček. Kdo se ke mně přidá? Od Ježova do Žádovic chodníček. A vyšlapal jsem ho já, a vyšlapal jsem ho já a můj koníček. Výborně, přátelé, takže už všichni víme, že mezi námi přijeli a právě začali Žadoviáci, takže od Ježova jsme se dostali do Žádovic. Přátelé, další skvělá muzika. Já vidím, že jste natěšení, parket se zvětšuje, to znamená, stín nám dopadá na stále čím dál větší plochu, takže i tanec přijde, ale já vám musím prozradit, že Žadoviáci přijeli a samozřejmě, kdo sleduje Český rozhlas Brno, poslouchá a Český rozhlas Zlín, tak ví, že kapelníkem Žadoviáku je Ladislav Svoboda. A také víme, že nám zaspívají a pozor chlapi, děvčata vám to teď odpustí, když projevíte takový ten svůj větší potlesk, náklonost k něžnému pohlaví. Ano, Olga Baričičová, Lenka Králová. A něco pro děvčata, Pavel Růžička a Mirek Surka. Tak, teď je tady máte v plné parádě. My vás také máme v plné parádě, vidíme na vás. A jste spokojení, usměvaví. To znamená, že Hinek, kapelník Palavanky, Hinek Novotný, vybral ten správný termín, nechal, objednal krásné počasí. No a nás čeká krásná muzika, takže si to všichni a já věřím, že úplně všichni užijeme.
A já si vemu kapelníka. Laďo, pojď, pojďme tady na forbínu, jak se odborně říká. A přátelé, nevěřili byste, že Žadoviáci už mají také svoji tradici, roky, kdy hrají. A kapelník, ovšem tehdy jenom klarinetista, před 49 roky začal v Žadoviácích. Ano, nepletu se. Když tak mě vytrhni mikrofon a spravíš to. Tak, a představte si, 30 roků je kapelníkem. A to už něco znamená. To ti musí poslouchat, že tě to neomrzelo, nebo že se nepraštil s klarinetem a řekl, já jdu pryč od vás, je disciplína. Alebo on nás musí poslouchat. Víš to, jak říkal, musí. To se potkali dva kamarádi a ten jeden tému druhému říká, čověče, že prej ses oženil. No oženil, takže to musíš být šťastný. Musím. No a...
Olga tam něco říkala, že prý musíš poslouchat, ale my chlapi to děláme tak, jak vzpomínáte určitě na Cyrilka. Cyrilek s vámi taky kdysi jezdil a ten měl oblíbený vtip, že když se po svatební noci manžel probudil, tak říkal, ty moja Maruško, a ode dneška to bude u nás tak. Každý den bude teplá snídaně, ať jsou doma nebo nejsou doma. Bude také ve 12 hodin teplý oběd, ať jsou doma nebo nejsou doma. A večeře, pozor, žádný chlebíček nebo tohle, také teplá večeře v 18 hodin, ať jsou doma nebo nejsou doma. No a samozřejmě, že děvčata, to už jsme slyšeli, Olga, jak nám do toho vstoupila, tak jeho milovaná manželka mu říká, no a poslechni, ty můj milovaný novou manželíčku. Každou středu bude u nás sex, ať seš doma, nebo nejseš doma. Takže, Laďo, já věřím, že prostě muzika, muzikanti jsou na svém místě a proto se to dá dělat. I těch 30 roků, ale ještě něco musím prozradit. Přátelé, 16. června, no, já jsem si myslel, že 70. Dokonce nevím, jestli jsem ti v rozhlase nepřál k 70. Ale teď to musím upřesnit. 72 roku a to už je na velký potlesk. A na vás je prozradit, která bude další skladba. Já to musím ještě upřesnit, prosím vás, ten můj letopočet. To totiž asi bylo tak. Při té velké říjnové revoluci byl takový bordel, že mě asi připsali. No, samozřejmě, přátelé, můžeme si to věřit, můžeme si myslet úplně něco jiného. Ale Žadoviáci jsou tady a je tady další krásná písnička. Thank you.
Zůstaň chvíli, to je ten Valčík, ale ne, chvilinku, jenom chvilinku. Je vidět, že Láďa Pfeffer, přátelé, už jsme si na úvod zpívali od Ježova do Žádovic a Láďa byl vlastně propojený nebo srostlý s váma pupeční šňůrou. Je to tak? Já řeknu ještě jinak, když jsme u Láďa Pfeffera, máte ho tady v Pavlově a ani možná nevíte, jak je to významný kluk. Protože on byl první, naprosto první člověk, který v Ježově začal u Friborta. On byl první. Honza Slabák ještě až daleko po něm. A to je prostě historie, která se nedá opakovat. Nehledě k tomu, že on vlastně ani Ježověk nebyl, on byl ze Žeravy, jste vedle. Ale tady jsem dneska, a to je příjemný, já to řeknu, a ty zoznáš, si objevil jeho brácha Božin ze Znojma. Samé dobrý zpráv, bylo to příjemný Božin Nesura, že jsme tě viděli po dlouhé době. Prostě je to muzikální rodina a Láďa Pfeffer je neskutečný muzikant byl. To já jsem rád a mrzí mě, že tady dneska není. Není, ale přátelé, je aktivní stále ve Vinohradě, stále píše nové písničky a protože samozřejmě si vzpomínal na své mládí, takže Žadoviáci a Žádovice a já nevím, kde ještě v okolí a samozřejmě, že v pozdější době zase mapoval tady svoji Pálavu. A my už jsme to říkali několikrát, viď, že vlastně ta historie, kdy se měnily tady ty lužní lesy v ty obrovské jezera, tak to všechno má Vladimír Pfeffer ve svých písničkách a také to má ve svých textech. Ale
přece jenom mě to nedá, protože jsme prozradili, že kapelník měl 16.72. A vy těžko uhodnete, přátelé, protože další takové krásné narozeniny, a když prozradím, že o 10 roků víc, že? Tomu nebudete věřit. Ne, tomu nebudete věřit. Představ si, Jarka Vykoupilová, protože je u nás ve Veverské Vytýšce a ona vždycky říká, že je na tom prostředním toku řeky Svratky, já jsem na horním. Takže já jí na to odpovídám, tak já když na tom horním začnu zpívat první hlas, ty na tom prostředním se přidáš, budeš zpívat druhý hlas a tam jak zastavují ty lodě na Brněnské přehradě, tak tam už nás budou slyšet dvojhlasně. Ale představte si, ona si dovolila, že napsala, že v loňském roce jsem oslavil půlku letiny 75 roku. Já jsem vyskočil a říkám, Jari, pozor, protože teď už si každého roku si vážíme. Dřív nám to bylo úplně fuk, jak se říká lidově. Takže jak ty to děláš, že ty jsi, kdy to bylo? V únoru, v březnu? Ne, je to jednoduchý. Ty jsi oslavil 82, přátelé, podívejte se, mladý Šohaj. Jak mu to krásně zpívá. Ale Jiří, prosím tě, zas neděsme lidi, to je zábavný pořad, neděle dostal pětní vzpomínku, ještě to zaplať pambu není. Ale já děkuji vám za to, že jste tak pozorní, ale přátelé, ze stáří musíš bojovat. Ale má to jednu výhodu. Už víš tolik věcí, že ti nesou ničemu. Takže teď se domíme, ale to podstatné, kterou písničku nám zahrajete, zaspíváte. No to já nevím. No vidíte, a jsme zase u Ladě Fefra a je to z té novější tvorby Malá hospudečka. No a že to umějí žadoviáci zmáčknout, jo, tak je to tady. Thank you.
teď zůstaňte nám tady, je to hezké, když tančíte, jak se krásně zpete na nás, to máme rádi, že tady je chládek aspoň trochu. Ale když teda už Žadoviáci sem dojeli, tak aby se nezdálo, že neumí hrát jenom ty svoje, zatím hrajeme svoje písničky, tak zkusíme vás zahrát písnička nebo skladba, která teď zazní, to už se vrátím hodně do historie v 78. Žadoviáci vyhrají za to křídlovku a mimo jiné, nebudu vám zahalcovat číslama, mimo jiné skladba, která teď zazní, dostala zvláštní ocenění za solový výkon. Byla to sporná skladba, kterou jsme půl roku před Zlatou křídlovkou řešili a nebyli jsme schopni vyřešit, zda ji tam dát nebo ne. Nakonec byla odměněna, no uplynulo 40 let skoro a dneska to troubí někdo úplně jiný a stejný, takže stejná skladba, takže Tomáš Marada, Malagenia. Jenom dodat, že tato slavná skladba zazněla právě u nás po první podání Václava Týfy, který minulý, možná 14 dní,
zemřel, byl to náš nejlepší trumpetista. Tenkrát k němu zhlíželi všichni kluci, kteří chodili na konzervatoř, a ten nás opustil přes 14 dní v 79. ze slavného Gotovy orchestru a já nevím, z Big Bandu Českého rozhlasu, prostě slavný Vašek Týfa. To bylo možná, že si vzpomínáte, že ve velkých Bílovicích byl jako hostem pořadu před 5 lety. Jak jsem přicházel, tak samozřejmě tady ten repertoár ulítl, tak jsem ho zvedl a dověděl jsem se, že v Tlumačově u Domažlic 19.6., což bylo minulou neděli, tak také hráli a určitě také obecenstvo bylo nadmíru spokojené. A takže vám nyní můžu prozradit, že po velké lásce bude vínečko jak višňa. Obecenstvo bylo tak strašně spokojené, že za mnou přišla jedna paní a říká: pane kapelníku, hrajete i na přání? Já říkám: no samozřejmě hrajeme. Tak tady máte 100 a nechtete ho. No, tak to je obligátní vtip samozřejmě, který se vám nikdy nestal, to vám garantuju svým krkem. A pojďme, já už jsem prozradil, která písnička to bude, tak pojďme na ní. Yeah.
činíš, co na to? Že táto ďalšia pesnička, ktorá bude nasledovať, ja si dovolím pozvať k nám na pódium samotného autora jak hudby, tak textu. A budem... Ticho. A budem veľmi rada, keď si to so mnou zaspieva, pretože je to Toniček Pernička a my ho velice radi uvidíme medzi nami. A je to krásna pieseň. Nikoho víc sem nemiloval. Len aby si mi ty rozumel. Nikomu môže sa
pekne. Tak přátelé, a než zazní další skladba, tak ještě v něčem je dnešní festival výjimečný. Ano, pod Pálavou samozřejmě krásná kulisa, kde by to jinde měli než tady ve Starovičkách, ale všimněte si, máme dva velké mixážní pulty. Po levé mé straně jsem představoval. No a takže musím také představit mistra zvuku, který přijel o něco později, ale zase o něco díl tady zůstane. Takže Mirek Vlčnovský, to je on. A moje povinnost byla splněna a další povinnost je, aby kapelník dal ten správný povel a jedeme! Rytnečku, vede se dcerečka.
diváci a jeho solisté přátelé, ale my jsme začínali písničkou Od Ježova do Žádovic a my také touhletou písničkou skončíme. Takže Vladimír Pfeffer krásně propojil tyhle dvě závěrečné, dá se říct, skladby, tu, kterou jste slyšeli, no a Od Ježova do Žádovic. Takže Žadoviáci se s vámi musí loučit, ale vy nemusíte smutnit, protože další skvělá kapela je připravená a přijde k nám na Forbínu a vy můžete tančit, zpívat, zkrátka dobře se bavit. Takže chlapci, že bych se vetřel mezi vás? Určitě. Tak, já bych jenom... Ale nebudem to rozebírat. Já přijdu za tebou a zeptám se, jak to mám udělat, abych i v těch 82 mohl zaspívat, nejenom tak zabečat, že někde hoří. No, na to je krásný nový český výraz. To je osobní know-how. Jo, takže se to nedovíme. Nedovíme, nepátrejme a hrajme a zpívejme. Od Ježova do Žádovic chodníček, od Ježova do Žádovic chodníček. Dodám, že pro vás, který byste se chtěli na Žadoviáky někde zase podívat, tak jenom tady máme hrát někdy v polovině července v Nikolčicích. A sledujte naše stránky a představím vás správce našich stránek. Jo. Pavel je! Takže lejkujte nám, těšíme se na vás a teď je tady bonus navíc. Thank you.
Přátelé, tak nám hrál 16-letý Vojta Vrba a ty skončil první rok na Gimplu a já jsem se dověděl, že nechceš studovat muziku. Ty jeden. Tak je, už má asi vyštudováno. Takže Vojto, než máš, teď máš ještě 3 roky čas, aby ses rozmyslel, ale já věřím, že potom ještě nějaká ta hudební vyšší a nejvyšší tě čeká a ty nám to tady slib, protože by tě byla škoda. Takže ještě jednou Vojtovi tleskáme. No a nás, přátelé, čeká další střídání stráží. Vy tušíte, protože každý si naštudoval program, které muziky dnes zazní a to finále bude...